začneme na tři. Raz, dva, tři a... Muziku! Zvířátka z New Yorku jsou back. A pro tentokrát budou trsat... V Africe! Cedvice! Štěpanec! Písko, šafl, překrop, schoupnout a pak otočka! Já tak rád trsám, trsám. On tak rád trsá, trsá. I ona ráda trsá. My chceme... Trsá! Co se to tu děje? Co je to za povyk? Je tu zapovyk Madagaskar 2. Útěk do Afriky. V sobotu večír.